Nazdar, dneska si ukážeme, jak nastavit OBSko, aby se mohli vysílat na Twitchi. Když si odevřeme nastavení, dáme vysílání, streamovací služby nastavíme, vybereme Twitch, připojím se na pražský server a musíme zadat vysílací klíč, který tady není vyplněný. Ten vysílací klíč najdeme na stránce na Twitchi, jak máme náš profil. Dáme řídící panel a vysílací klíč. Teď, když bychom dali zobrazit klíč, tak se nám ukáže dlouhý řetězec znaků, který jednoduše skopírujeme. Přesně sem. Jako výstup nastavíme bitrate. Já nastavuju 2500, encoder nechávám na tomhle kompu softwarovej, bitrate zvuku 160, to je maximum, co jde přenášet. Předvolba encoderu very fast nastavíme. Když chceme rovnou nahrávat, tak zase klasika, jak už je tady napsaný cesta pro nahrávání. Dáme si to na nějaký disk, kde máme hodně místa. Nahrávací kvalita, dávám velké soubory, kontejner MP4, encoder, taky softwarový. Zvuk nastavíme v vzorkovací frekvence 48 kHz, stereo, vybereme správný reproduktory pro zvuk plochy, což tady jsou sluchátka, a správný mikrofon, který tady je nastavený na sluchátkách. Obraz, základní rozlišení mám sice tohle, ale streamovat budu tady 720. Je to snad i maximum, co jde přenášet. To Full HDčko by se tam zadrbávalo. 30 frameů nechávám. Stačí mi na vysílání. Nepotřebuju 60, ale kdo chce, může nastavit 60. No a to je všechno. V hlavní nabídce ještě zaškrtávám vyžadovat potvrzení pro spuštění vysílání a ukončení. Případně, aby někdo třeba nezapomněl a chce si to nahrávat, tak se dá automaticky nastavit i ten záznam. Uložíme to a můžeme začít. Tak, teď bych to jenom potvrdil a už by jel na Twitchi stream. Tak to je v tomhle tutorialu všechno. Mějte se fajn a zase u dalšího videa.